Uplakané počasí o třetím červnovém víkendu znamenalo, že veškeré venkovní akce víceméně uplavaly. FC Kuřim si naplánoval dopolední loučení se sezónou, ke kterému si přizvali fotbalisty z Líšně. Hrál se sice líbivý fotbal, ale mezi kameramanem a hřištěm na atletickém oválu nebyla radno nijak chodit, jak byl ovál rozmáčen. Odpoledne měl být také dětský den a dovedete si představit, že by vám děti přišly zaliskané od blata z této dráhy? To byste měli radost. Město Kuřim sice dostalo příslib dotace pro letošní rok na rekonstrukci tohoto stadionu, proběhlo i řádné výběrové řízení, nezávislá komise města podané nabídky vyhodnotila a město tedy vybralo vítěznou firmu. To se však nelíbilo v pořadí druhé firmě. Oproti výsledku se odvolali s tím, že podali podnět prošetření Úřadu pro hospodářskou soutěž, která má 2 měsíce na vyřízení odvolání a potom ještě, jak to v Česku bývá zvykem, nějaký ten týden se musí počkat. Bohužel se muselo stavět s pomocí dotace, protože město Kuřim na to nemá. Nakonec tedy zcela nedávno město soutěž zrušilo, protože tartanové technologie pro atletickou dráhu, sloužící nejen atletům, ale i místním hasičům, potřebují letní podmínky, nikoli v zimní. Takže v zimě se tartan pokládat nedá. Takže z pohledu Kuřimáku je v pořadí druhé firmy typicky zcela české. Než bychom to neměli dělat my, tak to nebude dělat nikdo. A to v konečném důsledku odnese někdo třetí, kdo je zcela nevinný, tedy město a potažmo jeho občané. To ale zřejmě vedení firmy ve výběrovém řízení druhé naprosto je lhostejné. Takže stále platí, že sousedovo neštěstí je moje největší radost. Takže v tomto marastu se bude v Kuřimi běhat díky druhé firmě neschopné přiznat si, že je někdo lepší nebo možná jen výhodnější nejméně o rok déle. Ale tím i toto loučení bude napřes rok možná dost podobné tomu letošnímu, pokud zaprší i podstatně méně. Takže hráči Líšně mají šanci srovnat na 2-2. Firma si však neuvědomuje, že si vzala nevinné Kuřimáky všeho věku od dětí, které zde běhali nedávno, od 3 let až po dospělé, jen jako rukojmí pro svůj vlastní stavební biznis. Kuřim, který dosáhl času 13,5 vteřiny. 6. byl Tadeáš Prax z atletického klubu Kuřim, který měl čas 17,9 vteřiny. Dopoledne se při rozlučce FC Kuřim se sezónou hrál na hřišti fotbal, odpoledne mělo být pro děti. Odpoledne však bylo zrušeno a uskuteční se v náhradním termínu, který však již bude kolidovat i s jinými akcemi, což při končící karanténě může být dvakrát nepříjemné. Vážení televizní diváci, požádal jsem o rozhovor, poprosil pana předsedu oddílu Kuřimské fotbalkopane, pana Ivoše Peřinu. Dneska se teda hrál zápas ve velmi nepříznivém počasí s Líšní, ve kterém teda hráči Kuřimi vyhráli 4-2. Po těžkém náročném boji ten terén, teda ten je těžký terén, tady byl jenom chvíli a to fakt klouzalo, tak co bys k tomu Ivoši chtěl říct? Nebo pro... Já k tomu vlastnímu zápasu moc toho neřeknu, protože jsme chystali organizaci zakončené, celoklubové, která měla následovat v 1 hodinu, kde jsme se měli potkat všichni hráči a realizační tým celého klubu.
ale bohužel počasí je takový, jaký je, prší nám do toho, takže budeme muset akci posunout o týden, ale rádi bychom prostě se tady setkali celý klub s rodičama dětí, aby jsme o sobě navzájem věděli a dokázali se taky trošku seznámit a nežít jenom v tom svém týmu, ve kterým zrovna teda působíme. Takže by mohli jako nejenom teda, myslím, že příznivci Kopané, ale vůbec všichni tady lidi z Kuřima, co by měli trošku zájem o sport, přijít se podívat s dětma hlavně. Určitě, bude to směřovaný především pro děti, takže bereme to jako dětský den, který pořádá FC Kuřim, takže je možnost přijít. Budou tady nějaké soutěže, rádi bychom tady měli skákací hrát, takže myslím si, že pro děti by to bylo příjemně strávené odpoledne. Takže to bude taková náhrada za Mezinárodní den dětí. No, dá se to tak říct, jestli můžeme to takhle nazvat, ale my tu akci bychom chtěli pořádat každý rok. Samozřejmě i ten Mezinárodní den dětí je každý rok, ale je to směřovaný teda na to, aby se ten klub nějakým způsobem zcelil, aby jsme o sobě víc věděli. A když přijdou i děti, kteří zatím se sportem se ještě nějak vážně nesetkali, budeme jenom rádi, že jim budeme moct nabídnout zrovna třeba fotbal. Takže můžeme říct, že tento náš rozhovor je vlastně taková pozvánka na příští týden na 27. června, aby došli tady na stadion. To bude na zadním hřišti, že? Tady. Akce se bude konat určitě na zadním hřišti, takže berte to i jako pozvánku. Pokud máte děti, které rádi sportují nebo chtěli by si vyzkoušet nějaký sport, konkrétně fotbal, jste srdečně zváni od 1 hodiny do 16 hodin. Tady bude probíhat, teda aspoň doufám, že nám to počasí umožní dětský den FC Kuřim. Takže jsem zastihl hráče poslední minuty zápasu. Domluvilo se 5 týmů tady z krajského přeboru, že vzhledem k tomu, teda, že nebyla dohraná soutěž, tak aby ti hráči měli i teda herní průpravu a přípravu, tak se 5 týmů domluvilo prostě na takovým mini turnaji. Každý víkend hráli zápas. Byly to Bohunice, Kuřim, Lišeň B, Moravská Slavie a Ráječko. Takže tady těch 5 mančatů mezi sebou navzájem sehrál 4 zápasy. No a touto formou vlastně se ukončila sezóna extrémní, kterou jsme ještě asi nikdo nezažili. A doufám, že už to taky bylo naposledy takhle. A kluci v té soutěži, nebo v tom turnaji skončili na 2. místě za Bohunicemi, což si myslím, že je povzbuzení do dalšího ročníku. Pod novým trenérem, panem Wagnerem, se kluci hodně zvedli. Máme tam zapracovaný spoustu mladých hráčů, i dorostence zkoušel naše odchovance, takže funguje nám to teď zatím tak podle našich představ, že kluky, které tady vychováme, tak se snažíme zabudovat i do prvního mužstva. A jak je vidět i podle těch výsledků, tak zatím se to daří. Takže šlapete. Šlapeme a je to všechno samozřejmě o těch klubcích, aby chtěli. Podmínky si myslím, že mají k tomu vytvořený dobrý, trénovat pod profesionálním trenérem, reprezentantem, který nastřílel reprezentační góly, hrál za Rapid Vídeň. Si myslím, že se nepodaří jenom tak kde komu, takže mají možnost kluci využít toho a říkám, tady i přesto, že se teda soutěž nehrála, tak je vidět, že ta jejich výkonnost jde nahoru. A chtěl jsem se zeptat, teďkom vlastně skončila sezóna, takže červenec, srpen, nechystáte nějakou akci? No, akci nechystáme, ale kluci začínají už v podstatě, myslím, 7. července, myslím tím kluky Ačka už dospělí, začínají 7. července přípravu, na to budou navazovat nějaký přátelský zápasy, takže ten fotbal bude mít přestávku teď možná nějakých 14 dní, 3 týdny a zase se pouštíme do té fotbalové práce. A ještě tady máte velkou akci a to je spíš pro děcka FC Liverpool. No o tom kempu zatím moc nemluvíme, protože vzhledem k té situaci mezinárodní, jaká je a povolení Anglie a Česká republika,
Akce je připravená, jsou přihlášení i nějací účastníci, ale všechno to řeší Liverpool, a takže my čekáme až na konečné slovo z Liverpoolu. Pro naše kluky tady pořádáme kemp, který teda bude 10. srpna, pětidenní, takže máme tady přihlášení už přes 40 dětí, takže pro naše hráče tady bude kemp týdenní v tom srpnu. No a začínají tréninky, takže kluci na ten odpočinek budou mít chvilku a v podstatě v polovičce července už se začíná zase s trénováním. Takže se nezastavíte? Nezastavíme se, my jako trenéři máme chvilku 14 dní na regeneraci a potom zase znovu hurá do práce. Takže držte se. Budeme se držet, děkujeme za podporu. Díky.